dáme si teďkom pack opening session, včetně tohodle, šel bych na 35 000 FIFA points, 8k pointů otevřem plus tohle, takže teďkon bude takový chillík, pokec, balíčky. Pojďme na to, Čede, pojďme něco vytáhnout, fakt to bylo vydřený, ty vole, fakt to bylo vydřený. GL, pro vás všechny, co jste tu, a hlavně pro kluky, co teď podpořili sabíkama. Já nevím, jestli za tímhle může něco být. Může za tímhle... Luis Suarez, může za tímhle... To je 8-4, to je 25 kápek jenom. Tak se ukaž, balíčku. Ani board. Board je, když se rozsvítí takové ty reflektory z obou stran, ty černé, co se teď rozsvítily na stranách. Gabriel Jesus, tak to je board. A walkout je, když to jede, jak máš prostřední čáru, tak to nejede takhle doprava, ale jede to takhle doleva, ten walkout. San Jose Sharks má zase moc hezkou barvu dresu. Leao, Rafael. Co cena? 30 000, Rafael Leao. Promokód na slavičku na pointy, bohužel. 8-4 inform. Renato! 68 tisíc přistálo na účtě. 68 tisíc přistálo na účtě. Protože jak tady mám Martyho v grafice, tak tam mám 20 sabů a abych tam dal 20 a k tomu ty ovladačky, proto každý uvidí, že to je Diaby. Stojí něco Diaby? Protože aby jsme to měli trošku hezčí. 30 tisíc? Ty vole, tohle je nice. Bordík, nice. Romero. Gulači. 8-5 gulaši, nice. 8-5 se hodí. Takže jako uvidíme, no, ale je to takový ten první pocit z toho, chce si to vyzkoušet, tu formaci, no. Ono je 5 střídání, yes, je 5 střídání. Ale Kai. Kai Havertz. Já jsem to taky nevěděl, kámo, dokovať jsem neviděl, že týpek proti mě v draftu vystřídal 4x. 14 000 za Havertze, nice. Tak jdeme dál. Ale to je Nunez. Co Nunez s cenou? Na to, že to je noboard. Nemá úplně průser staty 12,5 tisíce. Druhej ze tří, 15 kápek. Bordík. Bounou ze Sevy, nic moc. Aspoň 8-4, no. Tak počkej, Frida, z balíček pro tebe, pojď ještě pro jednoho, ukaž to. Aspoň board. To je Brazílie, kámo. Fabinho 8-7, to je walkout. Proč je tenhle walkout zprava? Škoda Frýďas, no, ale nice try. Fambisaka k tomu, ten taky jde za pár korunek. Tak jdem taky pro Marquinhos se Čede, pojďte, let's go. Tak máme Gakpa, který byl inform před chvílí. Doporučuji Dembeleho za ty prachy božský. Jako Dembele je jedna z variant, kterou doplním svůj tým, no, asi nejpravděpodobnější. Prostě Neymar, Mbappé, Ronaldo a Dembele. To vidím jako můj útok do 4-4-2. Na střed nějaký, nevím, Valverde, Llorente možná uvidíme. Good luck pro vás všechny, co jste tu. Pojďme, pojďme, guys. Walkout to není, je to aspoň board. A zase golman, Ježíš Maria. Bounou.